Zdarec lidi, vítejte na kanále Usmekouše, dneska si dáme další dílek ze hry Accident, neboli Nehoda, nebudeme to nějak okecávat, hnedka půjdeme na další dílek. Tohle jsem dokončil minule, bylo to fakt o tom, že jsem byl pomalej, jo, byl jsem pomalej, takže jsem musel potom zrychlit a pak to docela šlo, jo, pak vlastně už mě zbývalo jediný vyšetřit tu nehodu, což bylo v pohodě. Jo, tam byl vlastně nějaký bordel na tom, na té silnici a kvůli tomu dostali nehodu. Vlastně dostali se do nehody, bouračku měli. Jo, takovýhle nějaký střepy tam vlastně byly na té zemi. Teď jsme ve Švédsku, tak uvidíme, co nás čeká, nemine. Jak jsme viděli, tak tam bude nějaký kamion, asi nejspíš, a auta. Tak se uvidí, co nás čeká. Hele, už jsme tady. Já, jsme tady, připravíme se na to. Jo, tam je co čmoudí. Tak šup. Dělej. Zavoláme, pospícháme. Hele, jeden už je mrtvej, ty vado. No, to je dobrý. Dělej, volej. Já chci ven, pust mě ven. Ty, tam to hoří. Fakt to tam hoří. Tak rychle, hasičák. Potřebuji hasičák. Ne? Hasičák. A jdeme na to, jdeme hasit. Jo, hele, má tu mi křičník dokonce u ohně. Tyjo, ale tady to vypadá teda. Tak, has to pěkně, dělej ty, soptíku. Ale vypadá, že uvašeno. Jo, hele, povedlo se, super. Jo, počím, otevře, on to, jo, otevří to jde. Trojúhelník, šup. Rychle triangel. Jo, a mám vypnout ty auta, tak to uděláme. Půjdeme zpátky pomalu a budeme to vypínat. Šup, to máme. Utíkej. Halo, povedlo se. Jo, ale tady, tam se nedostaneme asi. Do nákladňáku se dostaneme? Jo, fajné. Dělej, to by mohl trošku zrychlit, ne, když jde o život, ale chlapec. Tak, vypnu to. No, dělej. A tady, jo. Šup, dovnitř, já chci dovnitř. Pust mě tam, baby. Vypneme. Jo, a ještě trojúhelník jeden. Ten budu určitě kufru já, doufám, že ho mám. Jo, vlastně tam byl, víc tam byl, jsem si ho tam všimnul, no jo. Tak utíkej. Ty kráso. Tak. Jo, a teď musím mrknout na ty... počkej, jo, čeknu tu. Či, tak když jsem tady, tak já čeknu lokaci. Dělej. Trvá to, dobrý, tak jdeme ven. Zjistím se vykecej, jo, tady máme prvního, tak se na ně mrkneme, hop. Zatřeseme. Pohneme hlavou, poslechneme. Jo, ale ten dejchá. Ten dejchá, dobrý. Tak zkontrolujeme. Tady má taky další ránu, je to všecko, dobrý. Utíkáme sem. Tak, a co ty, chlape? Inspekce. Dělej. Pane, alo. Poslechneme si. No, tak tady nic, ty vado. Tady má taky nějaký zranění. Počkej, ještě něco. Počkej. Jsem to dělal málo? Asi málo. Jo, teď. Dobrý, já jsem držel krátkou dobu. No, musím to každým informovat, no. To tak je vlastně ve skutečnosti, že vás navigují, co máte vlastně dělat, že jo? Dispečeři. Paní! Up, rozepneme, zakloníme. Poslechnem. Ty vole, paní, nejdejchá vůbec. Ty krásu, tyjo kluk, to je blbý, to je pitomý, ale bohužel děje se to i ve skutečnosti, no, tak oni to prostě udělali takým způsobem. Dej, chlapče, dejchej. Tyjo, nic. Tak tě vytáhneme, rovno, budeš první. Ty máš lékárničku, jo, je tady lékárnička, dobrý, fuj, já jsem se dal, že už nebudu mít. Tak otevřeme, že bych první musel doběhnout až do zádu. Tak, rukavice, jako vždy první. Tak, zakloníme hlavičku.
Jo, budeme dechat. Pětkrát, jo, musíme. Málo. Ještě. A poslech. Paráda. Poslechnem. Dejchá, lidi dejchá, on dejchá, to je super. Tak jo. Sundáme masku. Co teď? Jo, tady už to vidím. Aha, já jsem to přehlíd úplně, ono to občas je tak blbě vidět. A stabilizovaná poloha bude. Jasný, už ho tady rovnám. Tyhle, to je fakt dobře udělaný, pro ty lidi, co nevědí. Jo, a to je právě dobrý, že on nepřepadne zpátky, když to takhle uděláte. Že fakt bude na tý, a kdyby náhodou chtěl zvracet nebo mu tekla krev, tak je to dobrý. Ale co tady? Tady asi není nic, co by. Tak jdeme dál. Ta už je stejně mrtvá. Aha, s ním je nebezpečný se hýbat, to je dobrý teda. Tak jdeme na tady toho. Tak co uděláme s tebou, chlape? Tak, teď už to půjde. Vytáhneme tě. A uvidíme. Kde seš? Kde tě mám? Tady. Hop. Rukavice zase. Já si myslím, že má na sobě, jako no, ale oni asi na to chtějí upozornit nějakým způsobem. Hop. Záklon. Aha. Sakra, tref se, to rytmu, musíš získat ten rytm. Dobrý, podařilo se, co teď? Sundáme. Budeme dejchat, kolikrát, dvakrát. Tak. Poslechneme si. No, u malých dětí se vlastně první profukuje, jako jo, protože kdyby náhodou něco měli v krku, tak jim to víceméně profoukneš. A je tady ambulance, takže se nemusím o nic starat. Dobrý, no, tak jsme to udělali. A teď budeme asi ještě vyšetřovat vlastně, jsem po ně zapomněl. Tak, jdeme na to, co tady je. Střepy. Tady smyk. A nic. Jak to, že ne? Nemůžu, irrelevantní, jo. Aha, tady je nějaká kaluz, taky nic. Tady. Jo, tady už to jde. Ale tady. Jo, prasátko, tady šlo, jasně, prase to zavinilo. Kaluž je irrelevantní, to je dobrý. A tady to nemůžu už, jo. Tady to je taky všechno špatný. Tady nic nevidím. Irrelevantní. Ty jo, ještě dva, jo. Tady nic asi nebude, viď? Tady už, tady to je dobrý. Tady to je v pohodě. No, ty jo, tak tady nic nevidíme, tak kde máme další nějaký ten? Ne, tady nic nefunguje. Tohle jsme udělali. Sakryš, ještě nějakou stopu? Potřebuji ještě nějakou stopu, tady teda nic. Jo, a on je v protisměru, ne? Ten celek to předjížděl. Proč je to irrelevantní? Já nechci, aby to bylo irrelevantní. Všechno irrelevantní. Tady nic není vidět. Tady taky ne. Ne, já nechci dovnitř. To nevím, jestli tady by mohlo být něco nějaký, že já nevím, tachograf, víš, jako že by tady, ne, tak tady nic taky není. To je ale pitomý. A co tady ještě máme? Proč je to irrelevantní? No je, protože to napálilo to až potom. Sanitka mi tady stojí. Či podíváme se ještě schválně dál, jestli tady něco není. Musíme to projít. Jinak to nevyšetříme. Ha, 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 to by bylo pitomý. Ale tady něco je. Flaška. Ne, to je ten hasičák, aha.
Hasičáku, hasičáku, ty jeden sičáku. Ne, taky to je irrelevantní. Ty kráso. Co by tady ještě mohlo být? Tohle jsem všechno udělal, to je jasný. To je hotov son. Tady náhodou... Počkej, možná ta značka, člověče, zkusím jí, zkusím... Jo, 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 hele, dobře. Značka. To je jaký irrelevantní, jo. Hele, jak svítí ten trojúhelník, jsem si nevšiml. Tak to projdeme ještě jednou a znova, a lépe. Tak, tohle je nic, nic, nic. To zavři, ať mu tady nepřikáží. Tak tady nebude nic. Co je tady? Tohle nic prostě, to jsme už prošli, to je pohodička. No a kde to je? Jo, sklo, jasně. A ty, já si myslím, že to bude nějaký kámen, ty vada. Protože jak by se to jinak rozbilo? Víš, nějaký kámen si myslím, ale obejdu to tady z té strany. Ne, ne, ne. Co by to mohlo rozbít? Jo, prd rozbít, on vylít, že jo, on vylít vlastně tím oknem, on brzdil, tak to neměl pás, ale tím pádem. Počkej, já to ještě zkusím jenom dovnitř se podívat. Jestli tady něco není. Ne, jo, hele, jasně, neměl pás, no jo, přišli jsme na to, je to dobrý, ono to není úplně sranda na to přijít. Tak to zkusíme, takže první bych dal prasátka, ano, pak. Smyk, ano. Pak bych udělal asi, ne, pak neměl pás, ne, špatně, tak, a takhle, ne, takhle, taky ne, jo. Pak bych dal, že vylít, tak, no a ten ho přejel. A je to, haha, máme splněno lidi, máme splněno další úkol, to je bomba. Ten přežil. Řidič. Díváme se, co dál. Ten taky. To je z toho auta. No, ta umřela matka, ty vole. A kluk přežil. Jo, že tak. No, a i tak, jako bez mámy. To je smutný, ty vole. To není úplně hezký. Tak zkusíme ještě jednu misi. To jsem teda co zvědavý. To bude peklo asi na zemi. Tak. Máme splněný. Další hotovo. Jdeme na další. Ve Francii budeme teďka, jo. No, tak to bude teda nářez. Už se nám to načítá. No, není to sranda teda. Fakt člověk musí u toho jakoby logicky přemýšlet občas. Ono samozřejmě jako být u nehody, kde jsou čtyři zraněný, ty, ale začít bych to nechtěl. Je, tady bude nějaký auto. Vyset. To bych jako fakt nechtěl zažít. Bejt tam sám, jako bejt tam s někým, kdo to umí, jakým záchranářem, to už je trošku lepší, tě naviguje, ale... Je to takový až hnusný, jak je to pravdivý, ty, ta hra. Na těch zrcátkách se jim to nějak nepovedlo úplně. Když ono to tam není to hlavní. Já, hele, už se blížíme k nehodě. Co tam je? Ty máš telefon. Jo, tam to má se jinde. Tam nic. Ty máš telefon, tady ty, co dáš o každý jinám, to mě štveš teda, chlape. Ty, hele, dva už jsou mrtví. Tak to zvedněte, ne. Jako já tady nebudu hodinu čekat, když mi se usmyslíte. Šup, z auta, rychle ven. Zase oheň, jo. Ty krása, jdeme rychle na oheň. Tady, hoří auto, hoří autíčko. Co to bylo? Jo, uhašen. To byly nějaký divný zvuky. Aha! Špatně něco. Tak jdeme zpátky.
Teď to ven. Aha, tak jsme něco zvorali. Jo, hele, tady to auto asi bude muset nějak. Dělej, běž. To auto tam asi zapadlo. Hele. To je tady nic. No, stůj. Ty, a čím mám zachytit? Hele, kámen nějaký, hele, jo, jo. Ne, nemůžu říct kámen. Tady další. Stůj. Ajajaj. Ty kráso, já se jako omlouvám, se směju, ale mi to přišlo docela vtipný. Jak to tam zahučil. Musíme být rychlejší, rychlejší, nemůžu to být takhle pomalý. Tak dělej, z auta. Dělej, vyběhni. Šup, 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 šup. Správný kámen musíme vzít. Kam ho máme dát? Kam ho máme dát? Polož to, blboune. Ty vole, kam ten kámen mám dát? Že zatížím jako jo. Jo, dobrý, zatížil jsem ho. Ještě jeden. Já mu tam dám radši víc, ty vado. Tak. To jsem netušil, to dám ještě. Dobrý, fu. Ty kráso. Pojď ven. Pojď ven, ti říkám. Ty, pojď ven, ti říkám. Tak nechoď, no. Jo, tady ten oheň, sakryš. Mě zapomněl, aby jsme to uhasili. Ale dneska máme hezký auto. Ty jo. To mi to stačí uhasit někdo nasičákem. Ty jo, nevím, jestli tady jde druhý. To není. Dělej, musíš mi nasičák. Dej mi nasičák. Dobrý. Uhašeno. Holka. Jsme ti vypnul autíčko. Tak, jedno hotový. Co tady? Jo, ježišmarja, jsi tady převrácená. Ty jo, tady to nejde. Tak zkusíme to druhé strany. Hele. Dobrý. A jo, ještě ty trojúhelníky, sakryš. No, tak to nevadí, to je to poslední, co bych asi řešil takhle. Když je takováhle nehoda. Ty jo, s tím autem to bylo teda hustý, to jsem teda... úplně nevychytal, ale to nevadí. Tak počkej, ten by měl mít... Jo, já mám fuse ve fautě trojúhelník určitě. No. Já už jsem se bál fakt, že to neuhasíme, ty vado. Ty jakou dálku má běhat. Ježiši. Dobrý. Tak. Teď musím na ty. Tak jdeme první tady na toho. Já se trošku bojím, že mi slítne dolů. Dělej, pojď ven. Tak první. Počkej, počkej. Tak kde to máš? Chudinka. Tak ta nedejchá. Sakryš. Co ještě? Já zranění tady. Ještě nějaký? Jo, ta noze vlastně měla. Zmužděninu. Mrkneme na toho týpka. Ty vado, ten taky na tom nevypadá úplně dobře. Ty se slyším, sakryš. To asi taky už tuhoš, ty vado. Tak. A poslední. Zatřesem. Jo, tady jichá, aspoň někdo, takže máme dva živí. Jo, lokaci. To je autíčko krásný. Jsme se dostali přidáno, dostali jsme takovýhle auto. Šup, dělej, navigace. Tak, dobrý. Vezme si lékárničku a jdeme na ně. Já bych asi začal tady tou, protože ty tam ty... Co je? Nemůžeš? Aha, tak ono mi to nepustí, takže nemůžeš s ní hejbat. Aha, tak ještě fakt tady tím, aby nespadl dolů, že jo? Tak pomůžeme mu z auta. Kdyby to auto mohlo sjet dolů, ne? To by byla prča. Dobrý. Jo, pomoc. Pomoc, pomoc. Tady se nejde. Jo, počkej. To mi nic není, ne? Tak neotravuj. Já taky nemůžu.
Já to zkusím z druhý strany. Ne, to nejde. Vytáhni se, holka. Proč to nejde? A tenhle nic nechce, ale to je v pohodě. Chceš něco? Haló, pane. Čekej. Čekám, no, ale co mám dělat víc? Já prší mi nejde pomoct, holce. Tady to otevřít nejde, to je jenom tří dveřko, tohle taky nejde. Tak jí mám pomoct. Tady to taky nejde. Tady fakt budeme takhle běhat a čekat, až se něco stane, ten nic nepotřebuje. Počkej, ten kufr má vlastně jenom ty od nás. No, tady nic nemáme. Ty jo, všechno, ale nemůžu udělat nic, tak já ji zavřu. Ale jsme ji neodpoutali, ani nemůžeme vzít, to mě docela štve. Tenhle tady jenom sedí, ocas. A taky nic, jako nic tady nesvítí. Tak to projdeme ještě jednou. Já vím, že si nemůžu hejbat, ale počkej. Ne, nemůžeš to otevřít. S tím taky nemůžeš hejbat. Aha, to asi nechám otevřený, ne. Holka, a pak ti nemůžu pomoct nějak. Ty, a co mám dělat? Ha, to je prča, teď nevím vůbec co. Tady jsou ty na zemi. Já se podívám, jestli tady něco náhodou nemáš sebra. Ne, on tady nic nemá. A tomu nepomůžu, že jo? On se jenom kroutí, ten je spíš vystreslej. Jo, ale nic víc. Ještě třeba taky nemůžu, sanitka je taky bůh ví kde. No, ty vado, ale kde je ta sanitka? Počkej, zkusím ještě dovnitř. Jestli tady něco nemůžeme udělat. Ne, tady nic už. Jo, čeká na pomoc. A to bylo ono. Já se netušil. Ale už letí vrtulník. Hezky, vrtulníček nám letí. Tak to jsem netušil, že má čekat v autě, no. Jsem myslel, že je lepší být si u těch lidí a trošku je uklidňovat, jo. Ne zdrhnout do auta, ty jo. Ty jo, hezky, přistává. Jak to lítá, to je jak nějaký pomeranče. Tak a budeme vyšetřovat. Jdeme z auta. Pět jich je, jo. Tak, to tady na to koukneme. Tady vlastně nic, to je moje auto. Tak, střepy, OK. Tady máme brzdu, teda smyk. Hezky. Tak. Počkej, ale proč ten smyk se stal? Ale tady spadnul nějaký kámen, určitě, jasně, spadnul. A to je irrelevantní, jo. Proč je irrelevantní to, že spadne kámen, jako? To mi úplně hlava nebere, jako jo. Dobře, no. Ne, tam asi nepůjdu. Do auta se podívat, že jo. Jak tam spadnul ještě někam. Tak tady nic, tady nic. Podíváme se tady. Ale tady, taky irrelevantní, jo. Jak ten kámen může být irrelevantní? Mě by zajímalo, ale od čeho on takhle odlít, jako, protože podíváme se tady. Ale kolo, jasně. Tak ne, kolo ne, ale tady něco. Jop, tady už můžeš nahoru, nemůžeš. Tak tady je všechno. Ne, to ti nemá nic společného. OK, říkaj to. Ty vado. Haló, haló. Co mám ještě dvě věci. A kameny irrelevantní, to víme. Zase tady budeme běhat. Počkej, co by to mohlo být? Tady spadly ty věci ze zhora, prostě dolů. Počkej. A to spadlo to auto, ne? Asi nejspíš. Oni sjeli ze zhora. Žíraf, no to jasný, to se stalo, ale ono tady nějak musel sejmout. Tak se tady ještě podíváme, jestli tady něco není. Co by se nám tady mohlo rosto?
rozkliknu. Ne, tady nic není, tam je střecha. Ne, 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 tady nic, kolo jsme koukali, tady ty kameny, to je naše auto, jsme taky koukali. To mi řekni, tam se nedostaneš do auta, že jo? Tady je to, to je to kolo, nebo že jo? Oil, to je jasný. Ty kráso, co by to mohlo být? Ještě, přemýšlím. Uvažuji. No, tady to auto nic prostě. Stopy máme. Teďka se podíváme ještě dál. Ne, to jsi mi říkal, že irrelevantní, to ne. Tady omrknem, ale... Proč je tady něco? Co jsem to vzal? Jo, jsem vylez nahoru, jasný, už to chápu. A tady někde musel sjet s tím autem, jo. To mi vůbec nedošlo, že se dá, já jsem si myslel, že bys měl vidět jakoby i něco dalšího. Tak tady projdem. Ale tady. Ještě tady omrknem, ještě jedna stopa mi chybí. Ale proč on dostal tady smyk, jako to by mě zajímalo. No jo, asi jako kanál. Jo, hele. Jo, tady si prorazil pneumatiku. Ale máme všechno. Takže, co bylo asi první? Prorazil. Počkej, já tam chci jedničku. Prorazil. To je zvrchu dostal smyk. Sjel. Spadnul ten celek a ten tam... Dělej. No a máme to vyřešený. No chvilku to trvalo, ale dobrý. A je to další případ. Když jsme... Je, ta umřela. Tak, další. Taky, no, tak to se neděje, z jakýho srázu dolů sjet. No, ty vado, tak dva přežili, dva umřeli, no. Takže jo lidi, hele, já vám díky za sklidnutí, vítám u mě i nový odběratele, hele, díky, že přibýváte, jste skvělí, jste úžasní, mám vás rád. A uvidíme se u dalšího dílu, počkejte, ještě se mrkne schválně, co nás tam čeká, nebo ne. Tady jede, už poslední, jo. Je, to je docela škoda, ne? Toho není moc. Nevadí. Je, tohle jsem nechtěl. Tak jo lidi, hele, mějte se krásně a čau.